Prima uvádí Šestý smysl po stopách léčitelů. Jsem naprosto bezradný. Neschopný sebe menšího pohybu. Obklopuje mě temnota. Obklopuje mě chlad. Obklopuje mě prázdnota. Viktore, vysvětli mi, jaký význam má to, co teď děláme. Viktor Pipčenko, terapeut alternativní medicíny. Metoda, kterou dnes podstupuji, jemu samotnému pomohla smířit se s vlastním neštěstím, smrtí otce. Jaký to má význam? Jaký to má význam pro tebe? Je to obdoba iniciačního rituálu. V dnešní době jsme už zapomněli, jak moc jsou pro nás tyto rituály důležité. Jen si vzpomeň, že v minulých dobách byl člověk při křtu ponořen do vody a byl tam tak dlouho, dokud mu nezačal docházet dech. Po vynoření se mohl znovu volně nadechnout. Ten nádech jasně symbolizoval nové zrození. Co je to za lidi, kteří tohle touží prožít? Jsou to lidé nejrůznějšího věku a profesí, chodí ke mně například váleční vysloužilci nebo také ti, kteří byli proti své vůli do války zavlečeni. Právě tihle lidé mají mnoho vzpomínek na smrt a za mnou přicházejí proto, aby je tu mohli pochovat. Oni chtějí... Chtějí na to zapomenout. Vím, že nejtěžší na tom bude první minuta a že nesmím spanikařit. Bude to opravdu extrémní situace. Celý budeš úplně znehybněný. Ucítíš tíhu země a její chlad. Budeš to vnímat celým svým tělem. Bude to pro tebe úplně nový prožitek. Tato metoda může být i hodně nebezpečná. Tedy v případě, že nevíš, jak ji správně provádět. Lehneš si a zakopeš všechno, čeho se chceš zbavit. Všechno z předešlého života. Ročně tuto terapii podstupuje asi 500 lidí. Jak se změní lidé, kteří tímhle projdou? Někteří skutečně začnou nový život. Pohřbí to, co je dřív tížilo. Emoce, situace, problémy. Nechají za sebou všechno. Nechají to pochované tady. V hrobě. Ale u každého člověka je to odlišné. Je velmi zajímavé, že když si v hrobě, čas ti ubíhá poněkud jinak. Někomu to připadá, že uběhly 3 minuty a že mu před očima přeběhl celý život, jiný na to potřebuje několik hodin. Každý to má jinak. Měl bys tam ležet tak dlouho, jak potřebuješ. Je nějaká obecná reakce, nebo i to je individuální? Ne, to je různé. Někdo přijde k sobě velmi rychle, ale někdo to prožívá tak silně, že návrat k normálnímu životnímu rytmu mu může trvat poměrně dlouho. Podaří se to všem? Nebo se stává i, že to někdo nevydrží, nebo nedokáže? Jak dlouho tam musím být? Můj vlastní pohřeb nebude fingovaný. Já ho zažiju. Už za chvilku. Lehnu si 0,5 metru pod zem a Viktor mě celého zakope. Včetně hlavy. Tato terapie má za úkol odstraňovat strachy a bolestné vzpomínky. A mají je všichni. Až bude po všem, vyjdu odtamtud skutečně očištěn? Už po několikáté ve svém životě si kladu otázku, jestli to, co se chystám podniknout, je rozumné.
No, Přemku, ale... Přemku, pojď už. Asi už je čas. Cítím, že tu vykládám jen proto, abych oddálil to, čemu stejně neujdu. Takže jdu na to. Musíme si určit znamení, abych věděl, že tě mám rychle vykopat. Řekni nějaké slovo. Slovo? Ano. Dobře, vykopej. Vykopej, fajn. Ano, řeknu vykopej. Nevím, ta větší bude asi lepší. Takhle napoprvé je to nejtěžší. Nemohl jsem uvěřit tomu, co se za chvíli stane. Připadalo mi, že se zblázním. Lehni si. Mám si lehnout? Kruci, já se fakt bojím. To je normální. Za chvíli mě Viktor zahrabe a bude to příšerné. Cítím, jak mi těžknou nohy. Viktor mi začíná zasypávat hlavu. Ještě vidím světlo, ale... Ale jeho čím dál míň. Nikdy v životě mi nebylo tak hrozně jako teď. Bojuju s touhou křiknout na Viktora, aby mě vykopal. Možná právě toto je věda. Že potom, co odsud vyjdeme, vidíme svět, který se nám zdá tak známý a přitom vypadá úplně jinak. Myslím jen na to, jak odsud pryč. Bolí mě celé tělo, je tu horko a nemůžu dýchat. Viktore? Vykopej! Viktore? Copak? Ty jsi ten nejkrásnější člověk na světě. Jak je?
Nevím, jak mi je. Musím si srovnat myšlenky. Na chvilku odejdu, jo? Ještě před chvilkou mi bylo strašně, ale teď se cítím jako nejšťastnější člověk na světě. Nikdy jsem neviděl krásnější nebe, krásnější stromy a krásnější list. Nevím, jestli jsem se znovu narodil, ale svět vypadá jinak. Udělám tohle ještě někdy? Rozhodně ne. Po 30 minutách strávených v hrobě jsem se potřeboval nadechnout života. Vypravil jsem se přímo do centra hlučné a hektické Moskvy. Životní rytmus tohoto barvitého města bylo přesně to, co jsem potřeboval stejně tak, jako hlt vzduchu pod zemí. V tomto moderním velkoměstě jsem měl znovu vyzkoušet něco výjimečného. Zdejší mentalita, ač moderní, je pořád slovanská a libuje si v mystice. Proto se tu zakládají instituce, které jsou pro lidi s nadpřirozenými schopnostmi. Vybral jsem tu, která se těší výborné pověsti. Jsem před Centrem psychologie aplikované medicíny. Proč jsem právě tady? Před Centrem psychologie aplikované medicíny jsem z jednoho jediného důvodu. Právě tady totiž sídlí samí telepati a jasnovidci. Tedy obecně lidé, kteří mají nadpřirozené schopnosti. Vítejte v Moskvě. Nevěděl jsem, s kým budu mluvit. Osoba, se kterou jsem se měl setkat, si před naším setkáním vyžádala moji fotku. Jsem uprostřed mezi živými a mrtvými. Jsem spojnice. Což jí mělo pomoct mě lépe poznat. Naše schůzka už probíhala, ale já jsem stále čekal na chodbě. Jak se potom ukázalo, Natália, tak se médium jmenovalo, byla schopna vyčíst z fotky opravdu mnoho. Nebylo lehké tento dar přijmout. Bála jsem se duchu. Chtěla jsem se i zabít. Chodí za ním duch nějakého muže. Vypadá, že ho ochraňuje. Nejspíš otec nebo dědeček. Můj otec už 10 let nežije. Vidím rozvod. No, jo. Vidím rodinný dům. Potom někdo odjíždí. Vidím velké město. Vysoké školy. Dva diplomy. Dva. Mám dva diplomy. Z pedagogiky a umprumky. Má problémy se zrakem. Vidím ho v brýlích. Brýle mě v dětství doprovázely 8 let. Vidím sport. Něco s nosem. Hodně krve. Z nosu. Po úderu. Na jeden trénink MMA skutečně hned tak nezapomenu. Na vyčtení minulosti z fotky to není špatné. Řekni mi, Natalio, bylo pro tebe těžké vyčíst mou minulost z této fotky? Nebo jsi mě přečetla jako knížku? Ne, viděla jsem ducha tvého otce, který tě chrání, i ducha dědečka. Kdo ještě za mnou stojí? Vidím ženu, asi babičku. Jak vypadá? Má na hlavě šátek. Co dál? Má u sebe velkou mísu. V ní jsou jablka. Ona sedí na dvorku. Bere ta jablka, krájí je a takhle je věší. Teď, když sedíme proti sobě, vidíš toho víc? Vyčteš víc ze samotného člověka, než z jeho fotky?
Ať je tvá budoucnost šťastná. Chceš ruku? Ano, ukaž mi ji. Při sezení má Natalia takové jakoby skelné oči. Přijímá informace, ale vyslovit může jenom některé. Něco se ti stalo s nohou. Vidím zlomeninu obvaz. Zlomil jsem si prst na pravé noze. Kdy to? Před rokem, loni v dubnu. Můžeš mi vysvětlit, jak probíhá tvůj kontakt s duchy? Vidím obrazy a slyším nějaké hlasy. Odkud to přichází? Myslím jako... Teď jsem tady viděla přízrak tmavovlasé dívky. Je mladší než ty. Přízrak se rýsuje. Podobně jako stín. Tak nějak. A já z něho načítám informace. Zajímavé, kolik může takový přízrak, který mě doprovází, poskytnout informací. Vidím vedle tebe milou ženu. Má tmavé vlasy. A je jasné, že jste spolu. Bez pochyby. Ona je moudrá, velmi moudrá a mladší než ty. Je moc krásná. Ano. Vidím mezi vámi syna. Zřejmě budoucnost. Zatím nejste svoji, ještě ne, ale vidím tě s prstýnkem. Asi tak příští rok. No jo, nádherná budoucnost. Dlouho jsem neslyšel tolik pozitivních věcí o svém osobním životě. Teď jsem uviděla dceru. Nevím, ten chlapec asi teprve... Prosím, ne. Máte dítě, je to nemanželské dítě a je to holčička. Holčička, má po tobě oči. Teď lituju, že jsem Natalii v předpovídání budoucnosti nezarazil o minutku dřív. Máš genetické předpoklady ke vzniku nádoru. A konkrétně? Něco jsem viděla, ale nechci o tom mluvit. Musíš přestat kouřit. Ale vůči takovým informacím jsem málo odolný. Přesto jsem jí položil ještě několik otázek. Můžeš předpovědět i svoji budoucnost? Ano, vidím svou budoucnost. Ano? I smrt. Nebojíš se? Nebojím. A ti mrtví, ti, kteří stojí u lidí, z jakého důvodu tady vlastně zůstávají? Aby pečovali o ty živé? Jsou i tací, kteří ze světa odcházejí úplně? Všichni jsou tady. Zůstávají tu? Všichni. Hřbitov je jejich domov. Duchové nás vidí, chodí k nám. Paralelní to... svět? Ano. To musí být... Na 100%. A můžeme pro duchy něco udělat? Jistě, můžeme je chodit navštěvovat na hřbitov. Přinést jim vodu, jejich věci, sníst jejich oblíbené jídlo a vzpomínat. Pamatuj si, že duchové živé nikam neodvádějí. Chodí jim naproti. Tak jako když přijedeš na nádraží a vyzvedne tě rodina. To je stejné, když umíráme, přijdou nám naproti, nedělají nám nic špatného. Po hodině jsem se s Natalií rozloučil. Sezení s ní prý nikdy nebývají další. Lidé jako ona evidentně ideálním způsobem splňují potřeby životního stylu Rusů. Paranormální služby prosperují dobře nejen na venkově. Jediný rozdíl je v tom, že v metropoli se jim říká Centrum psychologického vývoje a návštěva nestojí zrovna málo. Dneškem můj pobyt v Moskvě končí. Ve 12 hodin nastoupím na Jaroslavském nádraží do vlaku Transsibirské magistrály. To je dobrý čas na malé shrnutí. Přede mnou je ohromný prostor, doslova neuchopitelný. Jedna velká neznámá. Ačkoliv mi Moskva svým způsobem trochu přerostla přes hlavu a překvapila mě řadou zážitků na hranici zdravého rozumu, pořád je to víceméně blízký a předvídatelný svět.
Než dorazím do cíle, projedu celkem 4 republiky, abych se nakonec dostal do Buriatska. Jsem na správném nástupišti před správným vlakem. Za chvíli do něho nastoupím a začnu si uvědomovat velikost úkolu, do kterého se pouštím. 5 500 kilometrů. Uvidím neobyčejný svět. Svět, který je prosto 40 milionů lidí denním chlebem. Rusko. Nejdřív mířím k Bajkalu, na Sibiř. Příště uvidíte. Pořád něco děláte. Padla na vás cizí kletba. Vidím, jak dlouho budete žít. Měl bych se bát? Ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2015.